bude z tebe nejsilnější značka závodního průmyslu. Filmová práva, reklama, mohl bys mít kapelu. Čau, čau. Máš pocit, že teď jsi slavný? Budeme bohatí víc, než si dokážeš představit. Pane Sterlingu, o co tady jde? O tvůj odkaz. Každou další prohrou se jen poškodíš. Je mi líto. Dny, kdy jsi vítězil, jsou už pryč. Můžeme jenom doufat, že dnešní závod nebyl jeho posledním. O tom, kdy skončím, rozhodnu já. Jak ti je? Nemůžu se vrátit na trať a zkoušet starý finty, už nezabíraj. Změně nemá cenu vzdorovat, čeče. Víš, co bych udělal? Co? To nevím, netuším. Poslední šance. Jsem nadšená, že vás můžu trénovat. Vy jste výzva. Ano, budete můj seniorský projekt. Poslední sen. Připravit, pozorovat a zdát. Sežrala mě pláž. Jackson Hrom dnes udělal nový rekord, když zajel kolo rychlostí vyšší než kdokoliv před ním. Letos v létě. Viděl jste poslední Hromovy rekordní časy? Jde o odchodu do důchodu? McQueen, tady prosím. Nikdy není konec? Tohle je má poslední šance, Cruz. Poslední. Když prohraju, zůstanu už navždy odepsaný. Dokud nezasáhne blesk. Nebojte se porážky. Bojte se, že nedostanete šanci. Vy tu šanci máte. Koukala jsem na vás v televizi. Jak lítáte vzduchem. Měl jste takovou kuráž. Kéž bych byla jako vy. Disney a Pixar uvedou. Rychlejší než Rom nebudeš, ale můžeš být mazanější. Ale já chci závodit, ne prodávat krámy. Romova šance na vítězství je 95,2%. Jeď, McQueen! Auta 3. Brzy v kinech ve 3D.